Mňau. Mňau. Mňau, mňau, mňau. Mňau, mňau, mňau. Co to je? Kdo je tam? Co chcete? Proč bych měla otvírat? Tam se střílí. Puste mě dál. No to vás teda nepustím. Prosím, je to malé hlavé. Mňau. Běžte pryč. Ne, až to otevřete, vezmeme si mě. Mňau. Já vám říkám, běžte pryč. Ne, otevřeme, prosím. To v žádném případě. Je to pro vaše dobro. Běžte už pryč. Mňau. Policie? No, dobrý den, tady Lafonténová. Prosím vás, někdo se na mě dobývá a působí to docela podezřele. Tak jestli byste sem nemohli poslat nějakou hlídku. No. Ano, ano, to je ta adresa. Ano, přesně tak. Děkuju, děkuju, nashledanou. Mňau. Ah! Co tady chcete? Mňau, mňau. Ale, jen se podívat, když to nejde to dobrý. Nedotýkejte se toho, to je umělecké dílo. Nějaká perverzačka. Se mi líbí. Já vám říkám okamžitě, běžte pryč. Proto to chci upravit. Nebojte, já jsem profík. Nesahejte na to! Jo, trošku mám to toho. Vy nevíte, jakou to má hodnotu, na to se nesmí sahat! Ale vy jste hodnota sama. Co to děláte, člověče? Jenom si hraju. Jak hraju? Položte to! Ne. Já vám říkám, položte to! Vy se položte na zem. Ale, ale! Já ti říkám, že vypadneš. Já mě se nechce. Stáhni! Stávám se. Uje. Mňau. No, to znovu Fonténová, to je policejní stanice. Jo, jo, jo. Tu hlídku už nemusíte posílat. Už jsem si s tím poradila sama. No, no, jasně. Mňau. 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 Mňau! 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 Mňau!